Zdravím všechny příznivce, ale dnes spíše odpůrce stop start systému. Pokud vás to neustále zhasínání, opětovné startování motoru po každém, byť několika sekundovém zastavení, štve stejně jako mě, můžete systém jednoduše vypnout. Já to dělám hned po startu, jelikož studenému motoru startu příliš nesvědčí. Stop start systém sice dá motoru chvilku na zahřátí, ale opravdu jenom velmi krátkou. Piktogram stop start systému je napříč značkami stejný. Hledejte tohle Ačko v kruhu. Systém je aktivní po každém otočení klíčku v zapalování. Tímto tlačítkem ho vypnete. Tlačítko najdete buď na středové konzoli, na středovém panelu, někde v oblasti řadicí páky, stejně jako je tomu tady, nebo nalevo či napravo pod volantem. Někdy stačí krátký stisk, někdy je potřeba tlačítko sekundu dvě podržet, aby byl systém deaktivovaný. Ale to už zvládnete levou zadní. Mission completed.